raketový podzim roku 89. Sametová generace přicházela na svět. Generace ideálů, svobody a plánů. Generace Facebooku a bez mobilu ani rámu. S Lego stavebnicí jsem si často a rád hrál. Pařil Mafii, Need for Speed a GTA. Potom zase frčeli skládací koloběžky. A já s nima po městě hledal nový kešky. Já si hrála s Barbínama, Gameboyem a plišáky. V pokojíčku na stěnách pak všelijaký plagáty. V malé kuchynce pak ráda předstírala vaření. Začala číst Bravo Girl, dívku sala sedení. Pod peřinou s lampičkou či z Harryho Pottera. Pána prstenů, rychlý šípy a kmotra. Nebo lepit modely aut, letadel a tanků. To byly ty časy dětství, čutat za základku. Rozvoj začal ve velkém statusem konzumu. Každý do pusy musel dát pár těch hamburgerů. Dovolená v Chorvatsku, Řecku, Bibione. Stanování v kempech, Atencione. Středoškolský věk posunul vše do jiné roviny. Diskotéky, party, bary, konec dětské neviny. Touha po svobodě, revoltě a názoru. Touha být odlišná, jiná a středem prostoru. Začal jsem číst ve velkém knihy a básně. Dostojevský, Orwell, Shakespeare, Němcová, Jirásek. V galeriích studovat impresi a abstrakci. Renoir, Manet, Degas, Kubka, Kandinsky. A pak při hodinách koukat na seriály. Přátelé, Simpsonovi, Himim a Big Bang Theory. Je tu plno možností, jak rozvíjet svůj život. Škoda hořce nadávat nebo sledovat porno.